A tak mi dovolte, abych měl takovou jednu prosbičku. Aby jsme zítra ráno v 8 hodin vyprodali O2 arénu za pár hodin. Jste tady všichni kysáci? Tahle energie vás všechny rozseká. Musím se vás na něco zeptat. Jste připraveni na příští rok? Na nejlepší rok 2023? Chci vás všechny slyšet. Pokud jste za volantem, otevřete okýnka, chci slyšet vaše hlasivky. Ještě jednou! Připravte si refráky. Tohle se vám bude líbit. Volume doprava. Zítra to bude masakr. Tak co, přidáme si nějaké bubínky, OK? Jo, tohle se mi líbí. Come on! Tohle to je ono! Radio Kiss Explosion Millennium! Tohle budou nejlepší narostky ever. Tohle bude jízda. Radio Kiss. Radio Kiss. Říkají mi husí kůže. O2 Arena. O2 Arena. O2 Arena. Jste nejlepší kysáci, všichni ruce nahoru. Dejte ty ruce nahoru. Tohle bude největší zážitek na světě. Největší party ever. Radio Kiss a Kaskáda, Lou Becker, Sean Baker, Jessica Jane, Groove Coverage, Basketcha, Punjabi MC, Flo Fila, Jan Vane, Rio to Rio, Luna, Alice DJ, Lucenzo, DJ Antoine, Ina a všichni z Rádia Kiss. Bára Tulčořová, Roman Angel, Míša Dinhová, Tomáš Morávek, Sonja Ede, Radek Hrdina, Aleš Matoušek, Vojta Sklenář, DJ Bejsliker, Martin Hovorka, Honza Průcha, Martin Hájek, Bendy Fialová, Jirka Vondra, Blanka Holubková, Katka Čepaníková, Jana Hvozdenská, Karel Lenner a nejkrásnější klub Majka! Radio Kiss. Be happy. Ty krávo. Jsem to nestihla, vej. Pohodě.